výlez. Tak vám ukážu i já. Tak ukáž ti teďka, Věruško, už můžeš jít, Věruška jde hrozně pomalu. Tak no, tak se jdete teď jenom. Zachraňte se, co vám umře. Počkejte, nejsi tady toho, jsou takhle normálně. Tady je tady počky. Jo, to je s otočkou, schod s otočkou, jo. Krásný, Věruško. Tak, Věruško, a zamávej.